kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 4 cvičení 2 přečteme si zadání. Příklady vypočítejte a napište odpovědi. Potřebné údaje vyhledejte na obrázku. Pustíme se do slovní úlohy A. Okolik stupňů Celzia bylo v 9 hodin dopoledne více než v 7 hodin ráno? Jdeme zjišťovat. 7 hodin ráno. Najdeme budík. Tady, 700. Zjistíme teplotu. Teploměr dosahuje jedné čárky nad pěti, takže 6. Zapíší. 6 stupňů. Celsia. Jdu vyhledávat 9 hodin. 9 hodin, podívám se na tepleměr, přímo k desítce dosahuje. Zapíši 10 stupňů Celzia. Mám zjistit více, okolik bylo stupňů v 9 více než v 7. Čili od vyšší teploty 10 stupňů Celzia odečtu nižší teplotu 6 stupňů Celzia rovná se, to je jednoduché, 4 stupně Celzia. A nyní odpověď, ještě si to celé přečtu jednou, o kolik stupňů Celzia bylo v 9 hodin dopoledne více než v 7 hodin ráno. Takže v 9 v 9 hodin, hodin, pozor, dí, d a měkké i, hodin, nezapomeneme na tečku, bylo, s tvrdým i, bylo, příbuzné k výjmenovanému slovu, být, o, čtyři, stupně, více. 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 S měkým. Není ve vyjmenovaných slovech. Tak a tečka nakonec. Toto šlo rychle, tak zkusíme ještě B. Okolik stupňů Celzia bylo v 7 hodin ráno méně než v poledne? Tak nejdříve. 7 hodin, tak to už jsme zjišťovali. To je tak 6 stupňů. Docela chladno poledne, co to je poledne? No, poledne je 12.00, to je oběd, takže kolik bylo? 15 stupňů. 15 stupňů. I když chci vypočítat méně, stejně musím od vyšší teploty odečíst tu nižší teplotu. Takže 15 stupňů Celzia minus 6 stupňů celzia rovná se 9 no, stupňů celzia. Také nic těžkého. No a výpo, po výpočtu odpověď. Znovu otázka. Okolik stupňů celzia bylo v 7 hodin ráno méně než v poledne? Takže v 7 hodin v 7... Hodin, to slovo už umím, tam je di. Hodin, něká měkká souhláska. Sedm hodin bylo, to už také znám, že to musí být s tvrdým i, bylo o devět stupňů tak méně. mě. Tohle by bylo mene, méně a háček nad e, dětěně, tečka na konci věty. Dvě slovní úlohy jsme si udělali společně, no a tu třetí zkuste sami.